Zdravíky investiční Pokémon, dneska se společně podíváme na pár boxíků z éry Sun and Moon, o kterých si myslím, že jsou ještě stále podhodnocené a mohly by nám do budoucna přinést nějaké dobré zhodnocení. Když se řekne éra Sun and Moon, asi vás všechny napadne hlavně Cosmic Eclipse, který je takon úplně kosmik ve vesmíru, úplně s cenama. V podstatě i všechny ostatní sety mají booster boxy kolem 1000 až na pár výjimek samozřejmě. Co se týče Elite Trainer boxů, zase všechny sety z této éry jsou úplně, to už se nedá ani pomalu koupit za normální peníze, jo. Všechno je to přes 1000 eur a výš. No a právě tam mezi nima jsem našel vlastně dva boxíky, dvě edice, který si myslím, že by se ještě dalo z nich něco vytěžit. Z jedné teda jako za mě ještě furt hodně, ta druhá je taková spekulativní. A pak je tam teda třetí a to rovnou řeknu, to je Crimson Invasion, ze který asi nevytěžíme vůbec nic. Když se podíváme na edice z éry Sun and Moon a na jejich Elite Trainer boxy, tak zjistíme, že v podstatě každá edice má svůj Elite Trainer box nad 1000 euro. Jsou tam výjimky, které jsou o dost levnější a právě na ně já se chci zaměřit a podívat se, jestli mezi nimi nenajdem něco fakt dobrýho. Jak už jsem říkal, edice Crimson Invasion není prostě dobrá, když se podíváme na to, jaký jsou tam karty, tak zjistíme, že nejdražší karta je za 40 euro, takže nemá jako žádný smysl si ji kupovat, protože kdo by to chtěl od vás koupit z jiného než vyloženě sběratelského hlediska, jakože někdo sbírá ty Elite Trainer boxy, není tam prostě ten potenciál a už je to léty ověřený, jo? Ten box je strašně starý a kdyby to prostě za to stálo, tak už je teďko taky na nějaký vyšší hodnotě, ale prostě není, stojí asi 260 euro, což teda jako je jistý zhodnocení, jo, ale nevidím tam nic, proč já bych si měl ten Elite Trainer box koupit, kromě toho, že bych ho chtěl mít jako ve sbírce, abych měl kompletní třeba Sun and Moon. Z toho důvodu ten set určitě nedoporučím a nebudu přidávat do své sbírky. Pojďme se podívat ale na další dva sety, které tam trošku jako vyčnívají, a to směrem dolů. Sety, o kterých bych dneska chtěl mluvit, je Hidden Fates a Burning Shadows. Když se podíváme na ceny, tak můžeme vidět, že Hidden Fates Elite Trainer Box se nyní prodává kolem 300 až 330 euro a Burning Shadows se nyní prodává kolem 350 až 400 euro. To jsou ceny, které jsou minimálně o půlku nižší, než co mají ostatní edice, jako třeba Forbidden Light, Unbroken Bonds a takhle. Je k tomu ale nějaký jasný důvod, proč jsou takhle nízko, jsou jako o tolik horší? Pojďme se na to podívat. No a začneme Hidden Fates, což je asi můj úplně nejoblíbenější set ever. Vlastně z něj já sbírám všechny kusovky, sbírám tam Elite Trainer boxy, mám plný alba toho a rád to otvírám i když to teda jako už trošku vyrostlo, tak stejně jakoby když já se chci nějak odměnit, tak si prostě otevřu balíček Hidden Fates. Začal bych asi takovým jako celkovým přehledem, proč si myslím, že Hidden Fates je stále jakoby podhodnocený. Když se podíváte na ty ostatní Elite Trainer boxy, tak samozřejmě ty jsou už úplně v háji, ale Hidden Fates je kolem těch 300-330 euro. Čím to je? Nejsou tam špatné karty. Dříve, když se tisknul Hidden Fates, tak toho udělali fakt strašně moc, hodně to overprintnuli a díky tomu jich bylo jakoby prostě kupa a ještě i stále je a proto ta cena nenarostla tak rychle jako u ostatních. Není to rozhodně tím, že by ten set byl špatný. Když se na ten set podíváme, tak tam máme super shiny Charizarda, což prostě je top, jo, vemte si, jak dneska lidi šílej kvůli Phantasmal Flames, ale na tohohle z toho Zardíka se prostě úplně zapomenulo. Ten Zard stojí asi 400 euro v raw stavu, v PSA 10 kolem 1200 euro, takže jako fakt hodně hodnotná karta, ale když se nad tím člověk zamyslí, tak ten set je takhle starý, ten Charizard je úplně topovej. A jak to, že ten z Phantasmal Flames prostě teďkon se prodává za nějakých 5000 euro v PSA 10 a tenhle ten ne? Protože tam to je vyhypovaný, tohle to už je ověřený časem. Takže hlavním tahounem je ten Zardík, no ale to není všechno, není to jenom o tomhle Zardovi. Máme tam EV evoluce, které jsou strašně hodnotné a oblíbené a přitom tady zas až tak drahé nejsou. Ale jsou to vzácné karty a všichni je mají rádi, akorát prostě z Hidden Fates už to tolik lidí nezbírá. No a máme tu i Jesseho a Jamese, to jsou rakeťáci, ty tekon vybouchly kvůli Destined Rivals, ale jsou stejně furt asi jenom za 50 euro, takže ten prostor, aby rostly, tam je a můžou růst dál. Kromě teda Charizarda, EV evolucí,
Team Rocket, tak tam máme ještě i jako normálně shiny karty, ale pak tam máme i takový ty baby shiny, které jsou taky strašně oblíbený na sbírání. Například byly v Paldean Fates, Shining Fates, jo. Lidi to mají rádi, protože jsou to levné kartičky, které ale jsou něčím speciální, blištivý, jo. Já jich mám taky plný album, jsou to karty od 1 až do 15 do 20 euro, jo, ale většina se jich drží kolem eura až 5 eura, takže je to super jako zábava na sbírání a máte v tom i hodnotné karty. Tím je ten set taky vlastně zvláštní, protože je rozdělený na Shiny Vault, kde máte tyhle shiny karty, potom ještě klasiku, kde máte klasické karty. Takže vždycky tam je prostě něco special, jo. Je to strašná zábava otvírat, kdyby to jen už nestálo 30 euro za balíček, bylo by to lepší, ale fakt jako ten set za to podle mě stojí. Hidden Fates byl v podstatě hned po vydání strašně vyhypovaný, držel se kolem 60-80 euro chvilku, ale pak se to vyhypovalo ke 100 eurům až ke 120 a vlastně na těch 120 euro to pak zůstalo až do před rokem v podstatě ještě stál 120 euro, jo, takže celou tu dobu skoro nerost, ale teď jako díky tomu hypeu to samozřejmě vybouchlo na 3x násobnou cenu, ale furt tam je podle mě prostor oproti jiným edicím. Jediný problém je, že to bylo overprintnutý, což se nám ale už teď pomaličku začíná řešit tím, že se to furt otvírá a za mě to všichni chtějí otvírat, když se kouknete na ty ripenshipy a takhle, tak to tam má každý v nabídce a lidi si to kupujou, takže za mě má to ten odbyt a tím, že se to bude otvírat, tak jich bude jenom míň a míň a tím líp prostě pro nás. Když se koukneme na matematiku, aby jsme měli jako další důvod, proč do tohohle setu jít, proč nám přijde podhodnocený, tak ty Elite Trainer boxy jsou teďkon 300-330 euro a samostatný boostry se prodávají kolem 30 euro, jo, úplně loose balíčky. Takže když si to člověk jakoby spočítá, tak Elite Trainer Box jich má 10 těch balíčků a Elite Trainer Box, tak přeženem to, bude stát těch 330, jo. A když tam máte teda 10 balíčků, tak hodnota 10 balíčků je 300. Už jenom z toho, když byste se měli rozhodovat, jestli si koupíte 10 volných balíčků, anebo jeden Elite Trainer Box, vždycky je podle mě jasný rozhodnutí koupit si Elite Trainer Box, který je o 30 euro dražší, protože prostě máte jistotu, že s těma balíčkami nikdo nemanipuloval. Navíc tam máte i obaly, máte tam dividery, jo, máte tam kostky a potom ještě jednu důležitou věc, je tam tato promokarta, která se nyní prodává kolem 80 euro. Takže když si dáme hodnotu jenom těch balíčků a té promokarty, tak jsme na 380 euro, kdežto ten box v pohodě seženete za 330. To znamená, že nákupem toho boxu získáváte v podstatě 50 eurovou jako value navíc, oproti než kdybyste si to koupili samostatně. Prostě to nedává smysl, vždycky se vyplatí koupit ten Elite Trainer Box teďkon. Zajímavým produktem jsou například tyhle 3 tinky, kterým samozřejmě dominuje opět Charizard, má tam promokartičku Charizarda. Za mě se tyhle tinky teďkon tak jako půl na půl vyplatí, radši bych šel do toho Elite Trainer Boxu. Ty tinky jsou teďkon kolem 110 euro, ale začínají už od 100, takže jako dá se sehnat. Když si k tomu vezmeme value těch boostrů, tak jsme na tom furt líp a líp. Například do toho Charizarda, ten je asi jenom o 10 euro dražší než ty ostatní tinky, tak tam máte furt promokartu Charizarda, kterou za 100, za 2, vlastně jako už asi za 3 v pohodě střelíte. Takže ta hodnota tam je. Asi bych radši šel do toho Elite Trainer Boxu, protože přece jenom to je prostě sběratelský předmět, tyhle ty tinky jsou hlavně kvůli těm boostrům, jo, ale tím, že lidi rádi sbírají ty Elite Trainer Boxy a budou si chtít pořídit i ze Sun and Moonu Elite Trainer Boxy, tak by mohli jít právě po Hidden Fates, nebo třeba potom Burning Shadows, protože jsou teď dostupnější, jo. Málo kdo má ty prachy na to, aby zaplatil 1000-2000 euro za nějaký Elite Trainer Box z jiných edic z této éry. Takže za mě Hidden Fate se určitě nebojte, případně kdybyste se báli a chtěli se jich zbavit, tak mi rovnou pište do zpráv, já je od vás vykoupím, protože to je fakt moje srdcovka a tohle já budu sbírat asi už navždycky, takže nebojte se mi napsat, anebo naopak kupte si to, ať to máte taky, myslím si, že tímhle s tím neprohloupíme. Poté se pojďme podívat na ten Burning Shadows, kde máme Elite Trainer Box kolem 350 až 400 eur. Tam mi můžete říct, že boostry se prodávají kolem 20, takže když si to zase uděláme do matematiky, tak nám to tolik nevychází. Tam seženeme 10 boostrů za 200, kdežto ten Elite Trainer Box je dvojnásobně dražší. Jasně, tam ta value podle mě není v tom, že by jako to obsahovalo víc těch
boostrů nebo větší hodnotu v boostrech. Tady už jde čistě jenom o sběratelský hledisko, kdy ty lidi právě, jak jsem říkal, budou chtít podle mě kupovat ty Elite Trainer boxy i skillky starších sérií, aby si prostě doplnili sbírku. Když se koukneme na Card Market, moc jich tam není, je tam, já nevím, 15 nabídek na tohleto a to je všechno, jo, za normální cenu jsou tam tak 3-4 a pak už to je všechno jenom vejš a to jsou skokový jako rozdíly v těch cenách, jo, tam každý další prodejce už si přidává 100 eurovku, takže když se vlastně vykoupí ty nejlevnější, boom, najednou jsme o půlku vejš, jo, úplně v pohodě. Co se týče Burning Shadows a karet, máme tam samozřejmě Zarda, který to táhne úplně neuvěřitelně. Můžeme se pobavit o tom, že ty ostatní karty nejsou až tak dobrý, jsou jako furt kolem nějakých 50 euro, ale je to tu určitě hlavně jenom o tom Zardovi. Ten si myslím ale, že to táhne fakt dobře, jelikož to lidi chtějí otvírat i teď, když se koukneme na různý streamy, všichni otvírají Burning Shadows, protože chtějí hitnout z toho Charizarda a je to prostě super nostalgie. Za mě teda, pokud bych se měl rozhodnout, já bych šel radši do Hidden Fates, jo, je to za mě taková jako jistotka, ale ten Burning Shadows je zase o to větší raritka, jo, Hidden Fates je furt ještě nabídek spousta na card marketu, kdežto ten Burning Shadows, fakt jich tam už je málo, takže kdo dřív přijde, ten to dřív bude mít. Doufám, že to takhle dávalo aspoň nějaký smysl. Pokud máte nějaké otázky, určitě mi neváhejte napsat do zpráv, do komentářů, kamkoliv. O Hidden Fates já vždycky rád pokecám, můžeme vyměnit kartičky, cokoliv, takže se nebojte, pište mi, já budu jenom rád. No a jestli si ty boxy pořídíte, klidně pošlete i fotku, mám to prostě rád, tohle sbírání. Tak jo, mějte se hezky a čau čau.